Tak čau, jsem tu znova. 23:56, skoro půlnoc. A my jdeme na další boxík, kterým bude naše podložka, a to je Fleer Showcase 15-16. Tam máme jednu Hot Prospect Autopatch kartu, další dvě Short Print karty do 299 a spoustu dalších inzertíků. Daj si tam jinou podložku na to. Jinak máte další dvě videa nahraný. Pytle, co? Tak. Pětkrát balíčku. 12 balíčků boxu. Tak. Nářím boxík. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Jinak ty balíčky jsou jakoby docela silný. Věřím, tam bude hodně kartonu. Tak jdeme na to. Šťastnou ruku všem. Jo. Tak jo, jak jsem říkal, tak tady je ten karton. Vidíte, jak je silný. To jsou silný ty. Tak, takhle vypadají řadovky. Ty jsou teda hezký. Tady máme Marka Jordana, Mita Dishaina, a tady máme hned první insert. Je to Rocky Fleer Showcase, bez, to je ta základní verze, ta bez jersey, a je to Jared McKen pro Vancouver Canucks. Pak je tady ještě Jeff Carter a Andrzej Kopitar pro Los Angeles. Odhalil, nevadí. Tak, Steve Yzerman jako legenda tady pro Detroit. Kuba Voráček. Nathan MacKinnon. Další legenda, Ray Bourque, paráda. A tady máme Hot Prospect Trios. Je to limit 599. Pokročená hodina. Tak, a je to Alex Biega, Alexander Grenier a Andrej Pedan. Samý známý hráči. No, každopádně pro Vancouver lepší, než hrát do oka. Máme karton ještě, který tam byl skovaný. Já akorát teda, jestli trefím ten balíček s tou pečkartou, tak to nechám úplně naposled. Tady to taky není. Tady máme zase karton. A Jamie Benn na řadovce, Scotty Perry, Jonathan Huberdeau, Gabriel Landeskog a zase Fleer Showcase insert, a je to Henrik Lundqvist opět pro Rangers, aby se neřeklo. Ten Rangers má málo hitů. Takže tady je ten patch, takže to si už jste to viděli. Přejdem takhle a mám to tady. Tak, tady máme Stevena Stemkose, Erika Karlsna, Ženě Mlákina, kartónek, Andrew Leda, no nekecej, ty brďo, Fleer Showcase, Oliver Ekman Larson, tak na ně mám dneska kliku, to už je druhej. Vůbec se teda nezlobím, že jo, nejlepší obránce ligy samozřejmě. Nádhera, škoda, že není třeba s pečem. Ne, samozřejmě, buďme skromní, vůbec, že se tam objevil, je pro mě takový trošku tíčko. Tak. Tady máme zase karton.
A jeden. Brandon Gallagher na zrovce, Nick Foligno, Wayne Gretzky, tentokrát za Los Angeles, Shane Doan na řadovce a tady máme Metallurg Marx Nikola Petan. To je ta taky základní verze by to měla být. Metallurg Marx Nick Petan. Tak, já myslím si, že jsme v polovém půlce skoro, už jsem prostě tam ten rozbalený balíček. Tak, tady máme Patrika Hornquista, Jardu Jágra pro Floridu, Matt Munson na řadovce, Ryan Sutter, Patrik Eliáš, tu tady karet, Mark Messier, Nikita Kučerov a tady máme Rocky Jersey, je to ta Fleer Showcase a je to Kevin Fiala pro Nashville Predators. Tak konečně ho máš, toho Kevina. To je teda karta bez limitu, ale hezká Rocky Jersey karta Kevin Fiala. Takový silný balíčky a všude kartovány. To by se jeden zblázně dostal. No, dívejte se. Tak, Logan Couture, Peter Forsberg, Bobby Hull, Jerome Iginla. Oh, tak to jsem neviděl, to je dobrý. To je Rocky karta Juse Sarose. Limit, přátelé, limit je 2 z 25. Nádhera. Nádhera, nevím jak se to jmenuje tato karta, to bohužel nevím, protože ji neznám, ale je teda krásná, to je úplně mega lesklá, hraje všema barvama, super, tyjo. Nádhera, takže gratulace pro Nashville, tyjo. Jussi Saros. Pěkný. Nashville zatím vládce tohohle boxu. Moc hezky. Tak, tady máme Olivera Ekmana Larsona na řadovce, Shea Webera, Taora Segina, Alexe Ovečkina, Joea Pavelského, Claude Giroua, Bobbyho Clarka, herko, to bylo karet. A tady máme další jersey Rocky Fleer Showcase a je to Nikolaj Ehlers, to je pěkný jméno. To je pěkný jméno pro Winnipeg. Opět bez limitu a je to hezká karta, hezká jersey karta. Nikolaj Ehlers. Tak gratulace pro Winnipeg. Teď se mi to tady trošku sesypalo, jak mám skleněný stůl do pytle, pardon. To chvilku trvá. Trošku jen dokupy. Tak. A máme poslední tři zavřený balíčky a jeden nezavřený balíček, který se mi tady trošku roztol. A koukám, že se mi zase fotáček tady, teda kamerka trošku. Dobrá, počkáme, už se to zaostřilo. Tak, karton. Johnny Goodrow, Eric Stoll, Ondřej Palák, Rick Nash a tady máme zase Fleer Showcase. Je to jako asi tohleté roky, je to Jared McCann pro Vancouver. Jared McCann a Fleer Showcase. No a poslední dva balíčky, nebo respektive tři. Ještě jsme furt neměli. Jo, jednu jsme měli vlastně tu short print, ta byla těch 25. Ještě jedna by tu měla být, short printovka. Uvidíme. Karton. Henrik Sedin. Jirka Hudler. Ryan Nugent-Hopkins.
Max Pacioretty, no a ne, to není. A je to Mike Condon, je to na Skybox. Skybox Premium, nevím. Skybox Prospect, dejme tomu 499 limit. A je to pro Montreal Canadiens. Pardon, mi to upadlo. Pytle. Tak, Mike Condon, Montreal Canadiens. A my jdeme na ten poslední zavřený balíček. Máme zase kartonek, takový trošku slabší. Tak, Theo Fleury, Kyle Okposo, James van Riemsdyk, Daniel Sedin. A tady máme zase Metallic Marks, nebo jak se to jmenuje, Sergej Kalinin pro New Jersey. Trošku musím zrychlit, že mi blikala baterka u kamery, tak to stihnu. Tak, jdeme na to. Jeff Skinner, poslední balíček. Gustav Nyquist, Patrick Kane, Brett Marchand a teď, přátelé, Fleer Showcase, Hot Prospect. Je to dvoubarevnej patch a je to Shane Prince pro Ottawa Senators a limit je 240 ze 499. Je to dvoubarevný, trošku ze strany je to vidět, ta červená tam vystřeluje do toho. Je to takový zvláštní, myslím, že je to skré loga, to je hezký. Takže gratulace pro Otavu. A to je ta jediná patch karta, která se tady skrývá v tomhle boxu. Tak, to byly Fleer Showcase. Já to teď vypnu a za chvilku si dáme asi counters. Tak zatím čau.